Dobrý den, tak vás vítám na pokračování kurzu jak na počítač. Dnes jsme se naučili pracovat s písmem a s odstavcem. Naučili jsme se formatovat text. Výběr části textu. Výběr jednoho slova můžeme provést dvojklikem levého tlačítka myši. Tak. Takhle můžeme vybrat vždycky jedno slovo. Když klikneme třikrát, podaří se nám vybrat celý řádek. Tak, třikrát. Třikrát vybrali jsme celý řádek. Další způsob, jak můžeme vybrat celý řádek, je přejet úplně na kraj dokumentu, na kraj řádku a zmačknout. Tak se nám opět vybere celý řádek. Tak, když už máme takhle vybraný řádek, máme další možnost změnit třeba tučně. Zmačknutím tlačítka taky se nám v té bublince ukázalo, že je tam klávesová zkratka CTRL plus B. Tak si naformatujeme kurzivou. Vidíte, že to je to šikmé písmo. Podtrhnuté. Zase je tam ta klávesová zkrátka CTRL U. Máme podtrhnuté. Máme ještě na výběr úpravy písma. Zase najedeme na kraj. Objeví se nám místo kurzoru šipka. Zmačkneme. A dáme pod přeškrknuté. Tak vidíte, že i tohle to jde. Naučili jsme se taky dolní a horní index. Takže metry čtvereční. Máme vybranou dvojku a dáme horní index a vypadá to takhle. Mě to osobně je pro mě nové, protože já to jsem se učil teďko. Změnit styl písma a velikost. Zase vybereme text, který chceme změnit, tak v tomto případě celý řádek a změníme. Styl písma a můžeme změnit vlastně i jeho velikost. Tak, ještě si to můžeme změnit jinak na tak vidíte, že se podařilo změnit styl písma a velikost. Práce s odstavcem. Důležité, nový odstavec vytvoříme stisknutím klávesy Enter. Dokážeme zobrazit a skrýt netisknutelné znaky tady tímto tlačítkem. A vidíte, každé to znamenko znamená nový odstavec. Naučili jsme se zarovnávat k levému okraji, to se dělá tu těma tlačítkama, na střed, na pravý okraj, anebo do bloku. Odrážky. Tak já tu mám použité odrážky, mám vícenásobné, takže mám jedničku plus ABC. Když se dá Enter, udělá se nový odstavec, hned se přidá další písmeno. Ale můžeme změnit odrážky
Dělá se to tady na puntíky a tak dále. Ještě je třeba upozornit, že když chceme měnit nějaké odrážky, tak zamodříme jenom text a v tom případě vidíte, že je možné měnit styl odrážek. Tak, já to nechám tak, jak to mám. Umíme i skryt ty netisknutelné znaky. Pak to vypadá takhle. Takže to bychom měli odrážky a řádkování. Řádkování zase vybereme kus textu, který chceme změnit. A tady máme řádkování. Máme použít to 1,15, můžeme změnit na 1,5, že? A vidíte, že ty odstupy mezi řádky jsou mnohem větší, tak to zabere více místa. Já to trošku se pokusím ještě zvětšit na ty dva, tak vidíte, že ty řádky už jsou potom velmi velké. Tak, vrátím to zpět. Jedna patnáct to bylo, ale můžeme to nechat 1,5, tak zpět. Teďko se mi to cosi nepovedlo. Takhle, 1,5. Je to takové přehlednější. Takže řádkování máme. Zase vybereme odstavec, který chceme změnit a můžeme mu změnit barvu pozadí, třeba takhle.